Četa československých motocyklů s prvním Tudorem v Guatemale v čele projíždí právě obchodním centrem města. Podařilo se nám jich soustředit k oficiální propagační projížďce hlavním městem přes 30. Zetek i Javek. Počátkem 50. let byla Československá výrobce motocyklu číslo 1 na světě. Bylo to něco kolem 1 milionu kusů. V té době pan inženýr Honda v Japonsku se 2 kamarády v dřevěné kůně slepil za rok 1950, myslím, asi 7 motocyklů rukodílných. A když necháme uplynout dalších 20 let, tak ředitelství ČZ a Javy bylo přinuceno k tomu, aby vyhlásili likvidační program. Likvidaci to je jedno z nejúspěšnějších artiklů, které Československo vyrábělo jako exportní zboží. Totéž jako, když jsme poslali návrh smlouvy z Afriky na Tatry, na 6 000 Tater, to byl obchod za 27 milionů dolarů. V té době rozhodli u nás, kdo si, že Tatry se vyrábět nebudou. My jsme prakticky vyprodali na 3 roky dopředu celou výrobu. A přitom za cenu Cadillaca. A našli jsme tyhle objednávky na dně šuplíku, odemčeného stolu a mládenec modré košily se někde učil základně abezedu zahraničního obchodu. To byli lidé, kteří dosadili tehdy nově nastolený režim, revoluční, že, únorové události takzvané, že, ale v podstatě to byl teda nepřátelský akt vůči celému národu, našemu celému národnímu hospodářství. To byli v podstatě sabotéři.